Úplně na začátek bych chtěla říct, že ten film není můj v tom smyslu, že já bych byla jeho autorka. To se stále opakuje, ta chyba, ale ten film natáčela moje kolegyně Apolena Rychlíková. A já jsem ho poprvé viděla až v Českých Budějovicích půl roku po premiéře. Protože jsem se vlastně na ní ani nechtěla koukat, ale protože z Českých Budějovic mi večer nic nejelo. A nevím už, proč jsem nechtěla jet autem sama. Tak někdo se mi nabídl, že mě tam vezme a donutil mě, abych se na ten film podívala, protože ho chtěl taky vidět v kině a tak. Takže to jako skutečně není vůbec moje dílo, i když já tam jako hodně vystupuju a hodně tam jsem. A je to částečně založený na mém deníku, na kterým jsou vlastně založený i ty reportáže. S tím, že v reportážích, které vyšly na webu, tak prostě spousta věcí nebyla. Buď protože jsem nevěděla úplně, jak to anonymizovat, anebo protože třeba to bylo z ubytovny, kde jsem bydlela mimo tu práci a už by se to prostě do toho textu, který na webu nemůže zase být úplně nekonečný, tak by se to tam nevešlo. No a ta knížka, to je v podstatě můj deník z té doby, takže tam jako v zásadě je všechno. Plus je tam ještě doplnění takový mezikapitoly o nějaký informace, které jsem pozbírala spíš potom, v období asi půl roku, potom, co ty texty vyšly, které se týkají inspektorátu práce, odborů, agenturního zaměstnávání a tak dál. A povedlo se mi tam dát do té knížky vlastně skoro všechno. Já jsem úplně totiž tak, když vyšla ta první reportáž, tak já jsem, když vůbec ten nápad jako jsem měla a pak když jsme jako to společně plánovali s Apolenou a s tou redakcí, tak já jsem, mě vůbec nenapadlo, že to bude mít takový ohlas, takže i když jsem vlastně jako dělala spousta antropologických výzkumů v minulosti a vím, co jako je anonymizace a nějaká etika toho zkoumání, tak stejně jsem si pak uvědomila, že když člověk píše nějakou výzkumnou zprávu antropologickou pro nějaký lidi na ministerstvu a ví, že to budou číst nějaký dva lidi, tak se s tím tak jako moc hlavu neláme. Jo? Jakože ano, anonymizuje, třeba těm lidem změní jména, ale vlastně ve chvíli, kdy by ty lidi sami četli ten text, tak všichni poznají, kdo je kdo. A to se právě ukázalo, protože to nečetl teda jenom pár lidí na ministerstvu a dokonce si to jako přečetli ty lidi v té prádelně, tu první reportáž. A už druhý den jsem měla ohlasy, že se prostě někomu tam nelíbilo, že jsem o něm napsala tohle. A pak jako jedna moje kolegyně dostala vynadáno od šéfový za to, že něco jako říkala, že jí nechtěla pustit na nemocenskou, když byla nemocná a brala antibiotika. A vlastně měla jsem takovejhle jako fakt drsnou zpětnou vazbu, kdy najednou jsem si uvědomila, že lidi to jako číst budou asi i v těch dalších pracech, což se ukázalo jako správný předpoklad. Takže já vlastně všechny ty ostatní reportáže na webu jsou dost poznamenaný tím, že se hodně bojím, aby hlavně se to někoho jako nedotklo, že by třeba měl problémy s tím vedením. Jo? Takže jsem tam nějaké informace prostě nedala, i když by byly zajímavé. No a v těch Vodňanech se hlavně jednalo o to, že já jsem tam měla takového jako hodně blízkého člověka a všichni věděli, že se s ním kamarádím. A já jsem se bála, že ty věci, které jsem se dozvěděla od jiných lidí, tak když je tam napíšu, tak si bude to vedení myslet, že to mám od něj, protože vlastně všichni nás měli nějak spojený, že jsme spolu hodně jako trávili čas na cigáru, nebo že jsme si bavili že, i po té práci. A takže jsem přemýšlela hrozně dlouho, jak to jako zanonymizovat, ale vlastně mi nešlo o to zanonymizovat lidi, kteří mi to skutečně řekli, ale jako napsat to tak, aby i tomu vedení bylo jasný, že to nebyl on, kdo mi ty informace podal. A myslím, že se mi to nakonec nějak povedlo. Nebo že, prostě, že tam není nic, co by ho nějak mohlo ohrozit nebo kohokoliv dalšího. Jiná věc je, že tím, že to bylo ve spolupráci s Českou televizí, protože ten film vznikal v produkci České televize, tak Česká televize kontaktovala ty firmy, ještě než vlastně vyšla první reportáž a natočila takovou reportáž o tom, jak tam nedodržují ten zákoník práce. A tam třeba se stalo v některých těch zaměstnáních, že si to vedení zavolalo ty moje bývalý kolegy a začalo na ně tlačit, co mi vykládali.
A oni najednou zjistili teda, že jsem byla novinářka a začali přemýšlet nad tím, co mi vykládali a třeba z toho byli nervózní, nebo tak. A potom jako nemám žádnou informaci o tom, že by potom, co vyšly ty texty, nebo ta kniha, nebo ten film, že jako na základě toho, že by byly nějaký jako velký problémy, kromě teda toho, co se stalo v té prádelně, ale to nebyl jako velký problém, protože ta moje kolegyně řekla tý nadřízení, že ona přece nevěděla, že jsem novinářka, že jsme se bavili na cigáru normálně, takže jako, a jako nic se jí nestalo. No takže to je, ono to je nahrávaný, takže jako já ty nejhorší věci, jako, kdy se vždycky rozbrečím, protože to samozřejmě není tak růžový, jak vám to vykládám, tak to tady nemůžu teď říkat, ale můžete mi položit nějakou otázku. A kde to bylo jako nejdrsnější? No, jednoznačně ve Vodňanech. A jako já se musím přiznat, že vlastně od chvíle, kdy jsem v těch Vodňanech jako byla a byla to jediná práce, kde jsem nevydržela bych do konce, tak jsem se strašně bála, že skutečnost, že to patří Babišovi, no patří, nepatří, že to nějak zastíní celý ten projekt. Takže jsem se pak snažila najít něco, co je jako ještě horší a nepovedlo se mi to. Ale není to jako tím, že by to nebylo. Já vím, že ty práce jsou a existují prostě velmi srovnatelné nebo i horší zaměstnání. Jenže prostě to jsem se dozvěděla potom, že jo, když už to šlo ven, tak mě spousta lidí kontaktovala a říkali, jo, přesně takhle to bylo u nás jako v továrně, jako to popisujete v těch Vodňanech. Tam to bylo jako špatný z několika důvodů. Jednak tam byla zima, což je prostě nepříjemný. Vy nedostanete vlastně adekvátní oblečení od té firmy, dostanete jenom svrchní takový jako jakože tenký, bavlněný, bílý oblečení, ale vlastně musíte si sami zajišťovat něco teplýho pod to a než jsem vyladila to oblečení dole tak, jako, že mě byla zima jenom trochu, když to tak řeknu, tak to trvalo. Další věc je, že když jste novej, tak dostanete holinky, které jednak kloužou a jednak se vám v nich jako se strašně rychle spotí nohy. Takže tam jako přijdete, teď vás tam honěj, vyběháte, spotíte se a pak si stoupnete k nějakému pásu a tam třeba 8 hodin stojíte a máte úplně mokrý ty nohy a je vám na ně zima. Tak to je taková jako fyzická věc. Další fyzická věc je, že na té porcovně, a to není teda jenom na porcovně, jo, to je třeba v továrně na výrobu žile, tak to bylo taky, se nesmí prostě píst a pít se tam vlastně. Pít to bylo jediný pracoviště, kde jsem se nemohla napít. A nesmí se tam samozřejmě jíst, jo, z hygienických důvodů. Je tam jeden záchod, kde ta voda je taková jako teplá, tak to jsem se neodvážila jako pít. A se tam prostě někdy díl než 6 hodin bez možnosti vlastně se jako loknout vody nebo něco sníst. Když se ocitnete u pásu, který třeba nemůžete úplně zastavit, protože je napojený na jiný pás, který je naproti vám, kde pracují jiní lidi a jste u něj sama nebo sám, tak od něj nemůžete odejít. To znamená, že třeba těch 6 hodin jako vlastně si prakticky nemůžete dojít na záchod. Ono by to bylo jiný, kdybych tam pracovala díl a měla už bych ty kontakty, abych se domluvila, zaskoč za mě. Jo, jakože to, a to všechno, co teď říkám, to byly takové jako nepříjemnosti. Ale vlastně myslím si, že nejhorší to bylo kvůli těm vztahům, který tam vznikly tak, že před asi 10 lety ta firma byla nějak jako prodělečná a oni se rozhodli výrazně ušetřit a udělali nějaký balíček prostě změn. Jedna z nich byla, že vyhodili poměrně dost jako těch stálých zaměstnanců a nahradili je agenturníma zaměstnancema. A taky myslím, že zhruba někdy v tu dobu ten třísměnný provoz nahradili dvousměnným, což má ale za důsledek to, že ta druhá směna tam vlastně vždycky je tak dlouho, dokud se to nedodělá. Jo, to znamená, ta první směna je normálně těch 7¾ hodiny, nebo prostě 8¼, že jo, i s tou pauzou polední. A ta druhá směna, tam prostě přijdete a jste tam buď těch jako 8 hodin, nebo 9 hodin, nebo 10 hodin, nebo 11 hodin a vy to nevíte, jo, jestli, jako, protože to záleží na tom. No, a to ještě všechno by šlo, ale úplně nejhorší bylo, že vlastně tam na mě hrozně křičeli, a nejenom na mě, ale tak nějak jako vzájemně ty lidi na sebe. A to si myslím, že je daný tím, že když je tam málo těch kmenových zaměstnanců a hodně těch zaměstnanců, kteří se střídají, tak se tam nevytvoří ty vztahy a není tam ten kolektiv, jako byl třeba v té prádelně. I tam byli nějaký lidi, co byli přes agenturu a ti tam nikdy nevydrželi dlouho. Ale byli tam prostě lidi, co byli zaměstnaní u toho Motola a ti tam tvořili nějaký jádro. Takže bylo jasný, že něco se prostě jako nesmí.
Jo, nekřičí se na lidi, nebo když na mě někdo zakřičil, tak už mistrová šla a říká, nekřič na ní, nebo nám odejde. Jo, a že prostě tam jako něco tam fungovalo, co prostě v těch Vodňanech přestalo fungovat. A když jsem se bavila s lidmi, kteří tam dělali třeba 15-20 let, tak tvrdili, že to fakt bylo hodně jiný. Jako třeba před těma 12-14 rokama, že se to změnilo zhruba před těma 10 rokama. To mám jako víc v té knížce, no, než jsem měla v těch reportážích tady tohle. I ty rozhovory právě jako s těma lidma, co si pamatujou tu dobu předtím. No a pak právě mě kontaktovali lidi jako z jiných továren a vlastně tam, kde se stala podobná věc, že bylo hodně těch agenturních zaměstnanců, tak to většinou bylo tak, že ty vztahy byly špatný. A to bylo něco, že mě se prostě jako dělalo špatně od žaludku, když jsem tam měla jít, a jsem se prostě bála, že na mě budou zlí. Takže proto to pro mě bylo nejhorší. Jak byly zlí přesně? No tak třeba jsem prostě jako přišla. Teď já jsem jako nevypadala moc hezky a teď tam byly takové jako mladý holky, který tam jako šéfovali, nebo jedna šéfovala tomu tý výrobní lince, kde já jsem měla pracovat. A tak jsem tam stála a říkala jsem dobrý den a oni jako vyprskli smích a ta moje šéfová, teď já se už zase nepamatuju, jak jsem ji pojmenovala v knížce a jak to, ale to je asi jedno, Pamela jsem ji pojmenovala. Tak ta Pamela, ona se jmenovala Samantha, teda, což prostě když mě pak jako ještě kontaktovali lidi z Vodňan ex post, když četli ty reportáže, tak mě třeba psali, pracuju kousek od Pamely v závorce Samanty, jakože všichni věděli, samozřejmě, koho jsem popisovala. No a takže ta anonymizace je prostě směšný, to prostě jako není žádná anonymizace, to, že zmíníte těm lidem jména, ale zase jako já jako novinář úplně nemůžu anonymizovat, takže bych jako měnila víc, protože musím zůstat věrná tomu, jako co vidím, no tak jako úplně nevím, jak to dělat. No tak já jsem se zeptala, co mám dělat a ona prostě jako obrátila oči v sloup a otočila se a jako nemluvila na mě, tak jsem zkusila tu druhou, ta chvilku mě ignorovala, pak se teda smilovala, ukázalo se, že neumí moc česky a odkázala mě na třetí a ta neuměla vůbec česky a ta mě měla jako vysvětlovat, co mám dělat. Tak mě takhle vysvětlila a něco jsem chvilku dělala a pak najednou už jsem to dodělala a zase nevěděla, jako, co mám dělat, tak jsem zase šla prosit, jestli teda by mi dali tu práci a oni mě řekli, že mám dělat ty stehenní křížky, já nevím, jestli víte, co to je. To jsou takový ty, jak jsou v nich vždycky ty šlachy a to bílý a jako moje máma se třeba myslí, že to je dobrý maso a můj muž to nenávidí a já jsem vždycky stála na mámině straně, ale od téhle zkušenosti už to taky nekupujeme teda. No a teďkon prostě ono to vždycky vlastně, vždycky je plný šlach a jsou v tom díry a takový ty bílý ty a vy to musíte zabalit tak, aby to nebylo vidět. Jo, a takže já jsem prostě to chvilku balila a šla kolem mě ta šéfová a vlastně první slova, který mi adresovala za celou tu dobu bylo děláš to blbě a takhle mě jako zakřvala. No a odešla a neřekla mi jako jak. No, takže tak to jako začalo a pak já prostě ještě špatně slyším a tam je hrozný hluk. Takže třeba jako něco po mně chtěla a nikdy to ale jako nevysvětlila pořádně a nebylo to jenom ve vztahu ke mně, bylo to třeba ve vztahu k nějakým těm agenturním zaměstnancům, ke starším paním, co tam dělali, spletli si prostě ty vaničky, místo 55 tam dali 50 nebo naopak a ona prostě to takhle jako hodila na zem a křvala na ně a oni tam stáli a říkali, tak do jakých to máme dávat a jako ona jim neodpověděla a něco se tam jako začala vztekle jako dávat a takhle to prostě bylo 10 dní jsem tam byla, pak se mi 2 nebo 3 povedlo utíct ke stehínkám, kde byly strašně hodní na mě. A jenom naproti tam byla nějaká ženská, která byla jako protivná, ale ty, co stály na té mojí straně, tak byly hodní. A pak mě dali na křidílka a tam začalo znova to peklo jako toho ponižování strašného. Jakože to byl strašně krátký pás, který byl přehrazený nevím proč, jako, že vlastně mohl být delší, ale my jako, jsme tam měli místo tak jako pro 2 a stáli jsme tam 3. A takhle za náma stáli, i tam bylo všude strašně málo místa, v celý té hale. Jakože to bylo úplně neuvěřitelné, že třeba já jsem něco jako dělala na takovém stolečku, protože už jsem se nevešla na tu linku a jako třeba, abych nepřeháněla, každých 10 minut nebo 15 minut někdo procházel a já jsem to musela vzít, zajet pod ten pás, tam se jako schovat nebo nějak toho člověka pustit. Jo? A tak u těch křídílek to právě bylo takový, jakože bylo strašně málo toho místa a teď jeli prostě ty křídílka a padaly do takový bedny, co jsme nestihli my dát do těch krabiček. No a ještě zároveň se měli všechny zmetky, všechny prostě
takový jako nehezký stehínka, aby se měly třídit do jiný krabice, tak to jsem nevěděla. Takže nejpřiště jsem to neuměla jako dávat správně do té krabice, protože musíte dávat levou a pravou a tak to do sebe zaklinovat. A mně to prostě šlo pomalu, já mám nějaký problém s levou a s pravou, takže než jsem se to naučila, tak to trvalo. Takže to se mi jako smály a vytrhávali mi to třeba z rukou, jakože mě to nenechali dodělat. Potom, když už jsem se to naučila a čekala jsem, že mě třeba někdo pochválí, jakože už to dělám docela rychle, tak na mě začali křičet, že jsem to jako netřídila ty špatný, tak jsem to začala dělat. Potom mi řekli, ať hlídám a odešli a nechali mě tam samotnou. A hlídat znamenalo, že když se naplní ta přepravka, kam padají, což bylo asi 20 vteřin nebo půl minuty potom, co oni odešli, se to stalo, takže ji mám vyměnit. Ale oni mi neřekli, co mám udělat, takže jsem se jako vrátil, oni se vrátili a začali na mě křičet. Jako, no, a takhle to bylo, jakože opravdu, já nevím, jako pětkrát do hodiny na mě někdo jako zařval. To je moje šéfová hlavně teda. A asi třetí den najednou prostě to přestalo a začala se ke mně chovat jako hezky. To byl pátek. Tak já jsem prostě si těšila, že v pondělí tam zase budu, že už tu práci umím, že je jednoduchá. A jako, že no a teď v pondělí tam přišla nějaká nová a začalo to znova. A úplně stejně vlastně, jakože mě nechala v situaci, kdy já jsem to nemohla sama vyřešit, třeba i 2 nebo 3 hodiny mě tam nechala stát samotnou u toho pásu. A já jsem měla teda měnit ty přepravky, skládat ty stejnka, třídit ty zmetky. A nemohla jsem to zastavit, protože ten pás byl spojený s jiným pásem a tam pracovalo nějakých 7 lidí a já jsem tam byla sama. A jakože mi se chtělo prostě brečet, protože jsem nevěděla, jako, že jsem neuměla udělat to, co po mně chtěli. To se mi nikde jinde nestalo. Jakože, ano, byla jsem ze začátku pomalejší, ale vždycky jsem se jako tu práci naučila velmi rychle dělat a já jsem prostě vlastně nebyla schopná dostat těm požadavkům. A pak třeba ještě mi udělala to. Tak tam, myslím, píšu někoho o píče, tak jsem mu je nenáviděla, tak mi udělala to, že večer, když už nějak jako jelo hodně těch zmetků, tak se naopak zmetky nechávaly a třídily se ty dobrý jenom. No, ona mi to neřekla, takže já jsem furt třídila ty zmetky, kterých bylo už strašně moc a už jsem jako nestíhala to dávat do těch krabiček, který už jsme ani neměli plnit, protože už byly všechny hotové a to mi taky neřekla. Takže ona tam jenom tak jako skládala, aby něco dělala. Protože to zase nemůžete takhle nic nedělat. I když tu práci už máte hotovou, tak musíte prostě dělat, že pracujete vždycky. Takže to tam tak jako pomaličku a nechávala odjíždět ty zmetky. A já jsem tam prostě jak šílená to snažila se dávat těch krabiček a třídila jsem ty zmetky a třeba půl hodiny takhle, než jsem si všimla, že ono tak jako, no tak jsem se na ní podívala, pochopila jsem to. A jako, že takovýhle naschvály, no, tak je to jako nepříjemný. No a ještě tam jsem měla strašný strach z toho, že přijdu na to, kdo jsem. A ztratila jsem peněženku na dvorku, což jsem nevěděla naštěstí, a přišla za mnou mistrová a říkala, máte peněženku na vrátnici, jděte si pro ní. No a já jsem v té peněžence měla 2 doklady, občanku na jméno Alexandra Tožičková a tramvajenku na jméno Alexandra Úlová. A najednou jsem byla odbarvená blondýna a na druhém přebarvená úplně na černo. A to byly takhle vedle sebe, takže já jsem čekala, že to někomu docvakne a nikomu to jako nedocvaklo, ale byla jsem strašně nervózní, než jsem tam jako došla. Tak, no. Takže tam byl i stres jako z tohohle, že tam by podle mě třeba na mě zavolali policii, kdyby zjistili, jako, kdo jsem. Jinde si myslím, že bych to nějak vysvětlila, že by mě jenom jako na hodinu vyhodili. Ale prostě takový tísnivý pocit jsem tam z toho měla. Ani vlastně nevím jako úplně proč, ale myslím si, že to tam jako je nějaký jako trošku divný. Možná, že tam zabíjejí tolik těch... Jo, jako od té doby teda nejím maso a ty stehenní třísky nekupuju ani svým dětem, kterým normálně teda jako přecí dělám. Já vím, že tu otázku už jsi slyšela mnohokrát, doufám, že na ně nejsi... Nejsem na žádnou alergická v pohodě. Alergická. Ale... A já si matně pamatuju, co jsi na to odpovídala, ale já si myslím, že ta otázka je jedna z klíčových, takže by měla zaznít i tady. Jako, proč to ty lidi dělají? Proč, aha, na to jsem tak často neodpovídala. Proč, že... To je psychologizace už, ale taková, no. Slyšel jsem i položenou, když jsme si o tom cyklu reportáží povídali s kamarády nebo se známejma, nebo s neznámejma, i vlastně taky. Tak ta otázka byla položená v různých škálách. Takový jako, no tak proč to teda jako dělají? V čem je vlastně jako problém? Ale i jako, i empaticky, ve smyslu, ty, a jako,
co to je za lidi, jako, proč to dělají, protože to jsou fakt asi jako nejhorší práce, které se dají v České republice najít, plus minus. A ty jo, peníze jsou blbý, pracovní podmínky jsou blbý a místa lepší jsou. To více, méně, ale prostě někde jsou. Mm-hmm. Tak jako, proč to ty lidi dělají? A samozřejmě pak byla ještě jako ten patřičtější stupeň, jak jim pomoct, aby tohle nemuseli dělat. No, to je třeba, taková podotázka. Já nevím, jakože... Kdyby v prádelně v Motole nikdo nepral, tak to bude trochu problém, ne? No, jasně. Jakože... Křecího masa jíme asi příliš mnoho, ale jako nějaký taky jako chceme jíst. Chceme se nakupovat v supermarketu. Já si myslím, že by se měl jako zlepšit ty podmínky a ty peníze. A ne jo, to... Jo, ale jinak jako ta, to má jako... Já ilustruju jako svoji bublinu, jak na to reagovalo. A baví mě na tom to, že tahle ta otázka se opakovala a v různých jako škálách tvrdosti. Jo, tak... Jako můj úplně původní plán bylo dělat co nejhorší práce a po té zkušenosti v Motole jsem ty práce mi hledala Apolena. Já jsem taková jako neiniciativní, takže ona mě vždycky jako nutila, abych do té práce nastoupila, pak abych zase odešla, protože já jsem jako měla problém. Kromě... Apolena Rychlíková, která pak natočila i ten... No ona to natáčela během té doby, takže ona si mě tak jako štelovala, jako ať už jako odejdu tady z Motola a jdu prostě hledat práci do Vodňan. Z Vodňan jsem teda odešla dobrovolně sama, ale potom jako z Alberta jsem zůstala tam jako vlastně jsem byla 5 týdnů a měla jsem tam být 4. Protože jsem nebyla schopná odejít. Přišla Apolena a řekla, máš padáka. Ne, přišla Apolena a říká, jako psala, a už přesně zítra opravdu jako podej tu výpověď. A můj muž teda s Apolenou jako spolupracoval, taky prostě mě nutil, ať už jako skončím. A tam já jsem se jako nechtěla odejít, protože jsem se bála, že se manažerka bude zlobit. A mě se totiž jako různí lidé ptali, jestli jsem neměla problém třeba jako předstírat. No. Pardon, jestli jsou tady novináři, nabízím titulek. Saša Úlová zamilovala do Alberta. Ne, já jsem se nezamilovala do Alberta. Na ten titulek, to se... Já jsem, se mě ptali lidi, jak já na to odpovím, na tu první otázku, ale odbočím jenom, jak jsem snesla to, že třeba jsem se jako neozvala, že jsem musela dělat jako, že jsem musela mlčet, tak to teda pro mě je úplně opačný problém, já jsem měla problém jako právě třeba odejít z těch prací. A úplně chápu, proč lidi mlčí a neozývají se. Kdyby přišla potom ta otázka ještě na to, proč se lidi neozvou a nechtějí lepší pracovní podmínky, tak tomu jako já rozumím. To prostě sám neuděláte, pokud nejste nějaký strašně statečný a průbojný člověk. Takže tam si myslím, že je možná jenom nějaká jako kolektivní činnost a že třeba ty odbory jako na to mají nějaký mechanismy, ale jako sám člověk prostě to jako jít a žádat o to, že já nevím, chcete jít na pauzu, protože na to máte ze zákona nárok, to je prostě úplně absurdní představa, jako že uděláte v té práci. No a co se týká toho, proč to dělají, no, tak jako ty důvody jsou různý. Když se zastavíme u Motola, ano, v Praze určitě je práce za víc peněz. Na druhou stranu lidi, kteří tam dělali za to minimální mzdu, tak byli všichni v exekuci, takže vyšší mzda by pro ně znamenala menší příspěvek na bydlení. No, jednoduchá matematika. Práce to byla, myslím, důstojná, i když fyzicky velmi namahavá, protože to prádlo bylo mokrý. Ale kromě těch pondělních směn, které byly dlouhé a vlastně tam byly ty přesčasy, takový povinně nepovinný, ale ne úplně povinný, tak se dodržovala pracovní doba, chodilo se jako na byla pauza na oběd, člověk si mohl dojít na záchod, kdy potřeboval. Zákoník práce plus minus. Plus minus, tam jako v tom, že ty lidi měli různou mzdu, tak to byl porušený. A teď je tam nějaký nový vedení. Pro ty lidi, vlastně pro všechny nějak, protože jsou tam různý mzdy, to vedení si myslím, že je docela dobrý, ale je to nějaká firma prostě z Ostravy. Pán je nejen docela sociální, ale i docela chytrý, myslím, co to tam jako převzal. Takže místo toho, aby těm lidem zvýšil mzdu a vysvětlil jim, proč to neudělá, že by přišli o ty příspěvky na bydlení, tak jim dal stravenky a zadarmo obědy. Jo, který mají prostě hodnotu 72 korun, by jako jim strhávali a oni se tak jako zadarmo najedějí, nebo zadarmo, oni nejedějí zadarmo, protože oni se to za tu práci jako zasloužejí. Ale vlastně není možný jim zdvihat tu mzdu, nebo je to zbytečný, protože oni skutečně o to budou mít nižší příjem. Jo, protože respektive buď stejný, pokud neberou příspěvek na bydlení, ten rozdíl je úplně minimální, anebo dokonce nižší, protože ten příspěvek se bude snižovat o to, o co oni by jako fiktivně brali víc, akorát, že reálně berou prostě nezabavitelný minimum. No takže třeba to je, jako když děláte v Motole a jste v exekuci, tak je pro vás prostě lepší dělat za minimální mzdu. A pak jsou kraje, kde
prostě ta práce jako není tak jako v Praze. To se zase jako nemalujeme, že to všude je jako stejný. Tak já vím, že jako nesedím v Praze, tak vy to asi jako víte, ale někde je to jako skutečně jako horší. A pak je něco, co je nějaká jako historická zkušenost lidí, kteří během ekonomické krize přišli o práci. A s těma já jsem se nejvíc potkávala v té žiletkárně, kde pracovali lidi, kteří měli jako fakt hodně z nich maturitu. Zdravotní sestra, automechanik, elektrikář, účetní. Jo, a prostě lidi, kteří buď třeba, nebo kominík, který si udělal školu, kluk, který prostě jel do Prahy, chodil několik let na kominickou školu a teď bych v kraji chtěl někde dělat kominíka a musí si někde udělat praxi a žádný kominík ho nechce k sobě vzít. Přestože kominíků je velký nedostatek, ale jako to je jasný, že kominíkům to nevadí, že jich je nedostatek. Jo, to je taky úplně, jako není to úplně domyšlený ten systém, že vlastně oni si k sobě vezmou někoho, kdo jim pak bude konkurence, že jo. Středověký cechy, no. No. A ty lidi třeba v té žiletkárně teda zrovna dělali, protože tam jako byly poměrně dobrý peníze, tam bylo asi 116 Kč na hodinu, tak to je třeba víc, než vydělám já, když se to tak jako vezme. A zároveň třeba ta moje kolegyně, která byla účetní předtím a už asi 13 nebo 14 let se takhle jako plácala z jedné brigády na druhou, tak jako nebydlela tam, dojížděla tam. A teď prostě přemýšlela, jako už jí bylo teda přes, já nevím, 55. Jak dlouho bude mít sílu dělat tuhle práci, jestli se má přestěhovat teda do té Krupky, když tam teď ta práce je. Že jí už nikde nevezmou, protože neumí anglicky. Jakože, a už by se i bála asi tu účetní jako po těch 12-13 letech dělat. A jako byla tam v podstatě v takové jako pasti toho, že to jako nebyla úplně špatná práce. Když zrovna nebylo horko, tak to se jako nedalo úplně, ale jako když prostě byly normální dny, tak jako i ty dvanáctky se daly nějak tam jako přežít. Ona tam mohla jít jako na ty dvanáctky třikrát týdně, takže ušetřila, protože platila stovku za cestovní, takže když nejezdila každý den, tak to pro ní je lepší dělat 12 hodin míň dnů než jako 8 hodin každý den. A jako no, přemýšlela. Moje kolegyně z Střídírny odpadu, který jsem se furt chtěla zeptat, proč tu práci dělá, a ona se nakonec zeptala mě, proč jsem si našla takovouhle brigádu, proč jsem radši nešla za kasu. Tak u ní mi to bylo jako nejasný, jo, protože ona byla taková hrozně jako vlastně chytrá. A pak se ukázalo i, že píše bez chyb třeba, když jsme si potom jako vhodně později psali. A nakonec ona odešla z té práce v podstatě na základě toho, že si přečetla tu reportáž a řekla si, že to nemá zapotřebí se takhle ničit zdraví v tom trojsměnném provozu. A ona byla strašně jako nervózní z těch potkanů tam. Uh-huh. Takže byla neustále ve stresu. A takže prostě odešla. Ale předtím asi jí to úplně nenapadlo. No, já nevím, to je prostě... Já myslím, že všechny věci, které v životě děláme, tak jako nějak vysvětlujeme, velmi málo kdy mají jedno vysvětlení. Například, jo, člověk třeba vystuduje vysokou školu. A teď je otázka, jestli to udělal, protože to chtěli jeho rodiče, což bych třeba řekla já, jako. Nebo protože chtěli titul, aby mohli potom, já nevím, mít nějakou práci, nebo jestli tak strašně zajímalo to, co se tam učilo. Nebo jestli to bylo z lásky prostě po jako vědění obecně, nebo protože nechtěli jít do práce po střední škole, tak šli na vysokou. Jo, těch jako motivů může být celá řada a asi je to nějak jako smíšený. A stejně tak si myslím, že je to s těma lidma. No, že jako... Jo, a další věc. Když se závislí na svém příjmu tak, že třeba berete jenom 12-13 čistýho měsíčně, tak výpadek jednoho měsíce pro vás znamená velký problém. Jo, je to prostě jiný, než jako... A všichni kolem vás to mají taky tak, jo, takže jako prostě nejsou tam ty lidi, jako je můj brácha, od kterých si půjčíte, když jste jako na mizině a tak, jako, nebo moji rodiče. Takže já furt mám někoho, od koho si můžu jako půjčit. Oni si nemají od koho půjčit. No a teďkon, vy nejste pracovní síla, na kterou někde čekají. Prostě není to tak, že já řeknu tak a já půjdu teďkon dělat třeba do Lidových novin, od ledna za 60 tisíc, tak domluvíme se, že tam od ledna nastoupím a v srpnu podám výpověď. A tam na mě počkají, protože si řeknou, jo, konečně se zaprodala Babišovi tady Saša Úlová, na to si počkáme, že jo. A můžu si být jistá, že ten job budu mít. Když prostě dělám někde v továrně, tak nemůžu nikam jít
a domluvit se, že mě tam za 3 měsíce vezmou. Oni tam teď mají místo a skutečně jako na mnoha místech ta práce je, ale můžou si tam dovíst prostě lidi z Ukrajiny a už tam to místo mít nebudou a nebudou na mě čekat, protože já jsem úplně nahraditelná kýmkoliv. A já mám 3měsíční nebo 2měsíční výpovědní lhutu, podle teda toho, jak je to upravený. A já jsem byla vždycky ve zkušební době, takže já jsem mohla odejít jako ze dne na den. A taky mi tvrdili, že nemůžu. No, třeba v Albertu jsem tam byla o 4 dny pak ještě díl, protože mi řekli, že nemůžu. No a to znamená, že ten člověk by musel podat výpověď někde. Tu práci nemá třeba internet v mobilu. Jo. Nemá kredit na to, aby teda měl jako nějaký data. Takže hledat práci bez internetu je hrozně těžký. Na pohovor by musel jít v pracovní době, většinou ty pohovory jsou. Často nemůže jít ani na nemocenskou, když je nemocnej. Tak jako domlouvat si pohovory a být si jistý, že vás pustí z té práce. Jo. Pak se teda jako přijmete a oni říkají, kdy nastoupíte a řeknete za 3 měsíce, tak oni říkají jako jo, ale vám se může stát, že za 3 měsíce tam jako nebude místo. To není úplně jako, že těm lidem se nechce z té práce, není úplně, jako možná by vám to takhle neodvykládali, ale jako vlastně racionálně tam jsou nějaký. No a další věc potom je, že když někde tam přijdete novej, tak jste za úplnýho blbce a všechno jako musíte se jako vydobývat nějaký jako místo, učit se ty věci. A třeba já jsem po 5 týdnech v Albertu už věděla, že když nedostanu tu pauzu, teda jako, když mě pošlou na tu pauzu už po 1.5 hodiny a já tam potom jako jsem vlastně 7.5 hodiny bez pauzy, tak se prostě můžu domluvit a když potom jako někdy kolem 8 nejsou lidi, tak mě pustí na 5 minut na cigáru. Jo, že se to dá vyjednat. A to jsem zjistila po 5 týdnech. No a jako, kdybych tam dělala 30 roku, tak podle mě chodím na 3 cigáry, to přeháním, ale jakože... Vy si prostě tím, že tam léta pracujete, jako vydobídete nějaký mechanismy toho, aby se vám ta práce dobře dělala, umíte to, máte tam ten kolektiv nějaký a vlastně tohle všechno o to se připravíte a jdete do neznáma. Jo, takže já to jako chápu, že se těm lidem nechce. I protože jsem udělala se sebou vlastně zkušenost opakovaně, že jsem ten debil, který začíná a nic neumí, že jo, a není to příjemný. Hned dám prostor, napadla mě jedna otázka. Já hrozně mluvím. Krásně. No, to je strašný. A nevím, jak se mi vybavila, ale je to vlastně docela jedna vzpomínka. Já vím, že předtím se zvěnovala vyloučeným lokalitám a podobně, o tom bychom si mohli popovídat. Tím se zase teď znovu věnuju. Takže si nepředstavuju, že před tím měla nějakou jako selanku, idylická pražská redakce nebo něco takového. Ale stejně se zeptám, když si mi kolegové, studenti psychologie vyprávěli o Freudově truhle, já nevím, jestli je to doslova nebo metafora, ale asi doslova, že pacient, klient je jako zavřen do malého prostoru, a pomáhá mu to si jako něco, když to je úplně zjednodušeně, pomáhá mu to si uvědomit, jak je na tom dobře, když z toho malého prostoru vyleze. Mm-hmm. Měla jsi něco takového potom, po té smršti těch 6 prací a i těch šílených přejezdů a nevidění rodiny, že jako kdyby jsi vylezla z Freudovy truhly a řekla si, ten svět je ale hezký, když zrovna teda nejste. Jasně. No, ne úplně, protože já jsem se hrozně těšila, že budu mít klid a prostě to se vůbec nestalo. Takže jako chtěla jsem si, já jsem byla prostě v hodně špatném psychickém stavu. A plánovala jsem, že půjdu na psychoterapii na podzim, až to prostě vydám ty reportáže a pak se začnu starat sama o sebe. A vlastně jako v podstatě až doteď jako jsem na to nenašla čas, ale jako už vím, že nejsem v depresi teďkon, jo. Prostě nějak jsem to vybírala, ale prostě od toho Alberta vlastně to šlo nějak jako dolů. Kdy já jsem se jako uvědomila, že nebudu schopná popsat to, co jako chci. A Polena zase tam prostě šílela, že to nedokáže natočit a tak. A takže jsme se tak vzájemně v tom jako podporovali, jak je prostě svět zbytečný a svět je hrozný a nespravedlivý a my to neumíme jako sdělit. A pak vlastně tam nebyla vůbec jako ani vteřina, abych se zastavila. To prostě vyšla reportáž v České televizi o tom, že to celý proběhlo a asi 5 minut na to mi psal Jindřich Šídlo. Ahoj, půjdeš se mnou popovídat na Seznam?
No, takže to bylo jako, a pak to jako ten den, to bylo úterý, tohle bylo v neděli, a pak v úterý to začalo, jako to jsem ráno mluvila do Rozhlasu, pak jsem měla do Seznamu, pak jsem měla do DVTV, kde jsem to měla předdomluvený, a to tak jako hrozně, oni říkali, no, jako, a co jsem tam zjistila a to, no a pak vlastně jako po tom pondělku najednou to chtěli uspíšit, jakože to mělo být ve čtvrtek, říkali, jako, že už jsem byla na Seznamu, tak jdu taky v úterý, takže jsem tam šla v úterý. Mezi tím byla tiskovka jako alarmu na to téma, kam přišli nějaký novináři, pak jsem poskytovala rozhovor pro Lidové noviny. A potom jsem měla tři dny schůzky, tak už nevím koho, nějakého svého dítěte. Do toho jsem neměla zapsaný nějaký dítě ve škole. A neměla jsem vyřešenou tu situaci a věděla jsem, složitá situace, ale věděla jsem, že prostě ho nemůžu, jako, že ho musím mít jako v domácím vzdělávání fiktivně a že bude chodit do nějaké komunitní školy ten rok. Prostě dítě s nějakýma jako potížema, který prostě jsem neřešila celý ten půl rok předtím, protože jsem si dělala svoji práci a slíbila jsem mu, že nebude od září chodit do školy. No a v září jsem teda jako ho neposlala do školy a ze školy mi začaly dvakrát denně volat, jak to, že nechodí do školy, a do toho já jsem běhala z jedné redakce do druhé a poskytovala jsem ty rozhovory. No, jedno dítě mi nastoupilo nově do školky, tak taky chtěla, abych tam chodila na nějaký schůzky, a další dítě taky něco ve škole a prostě byl to strašný mazec. A tohle trvalo asi měsíc a půl. A pak se to jako rozvolnilo a pak byl ten film a zase to vlastně začalo znova. A, jako, a Ostrava a Třinec. Ne, to bylo právě Ostrava, Plzeň, Třinec, Český Budějovice, Ústí, že? A teď se jako jezdilo prostě všude. A takže teď to tak nějak jako končí. Já už vlastně nemám vůbec jako sílu propagovat tu knihu. Jako já jsem samozřejmě ráda, že jste mě pozvali, ale já to jako ani, už to ani jako nedávám na svůj Facebook, nebo já prostě už nemám chuť nikam jako vlastně, jako teď jsem tady ráda, jo, ale už nemám chuť nikam jako chodit. Jsem přesocializovaná. Tak my bychom rok počkali. Jo, tak jako, já zase jako budu dělat další věci teďko, no, a to už se hrozně těším. Super. Že budu dělat něco jiného zase. Dotaz. No. Mě zajímá, jestli se teda ten kapitalismus vyplatí, jako. Komu? No vůbec, jako jo, když to, za jakou cenu v podstatě to je? Tak jako kapitalismus je tady vítězí, ale tak, když vidím tu temnou stranu, cíli. No, tak když by prostě jsme řekli, že, já nevím, ve Švédsku kapitalismus, tak můžeme říct, že jo. Že tam, jako, nemají tam ani nějak jako moc oligarchů, tak všichni tam tak nějak jako přibližně dosáhnou na nějaký jako důstojný život. Když by prostě ten kapitalismus byl jako třeba to, že v Číně nebo v Asii prostě se pro nás tam šije jako levné oblečení, aby jsme se tady mohli kupovat, a pracují tam třeba děti, tak to se sem jako podle mě jako nevyplatí k tomu světu. No. I to, jak se to převáží všechno sem a tam, tak to všechno skončí. Jako to vůbec nemusíme proti tomu kapitalismu bojovat, protože s klimatickou změnou to skončí. Jo, a my jako jediné, co budeme pak hasit, jestli to stihneme jako dost rychle nějak jako přeorganizovat ten svět, ale myslím si, že, jako, že to bude konec kapitalismu, jako ta klimatická změna, takže jako je úplně zbytečný dělat nějaké revoluce, protože pak budou jako války o to, kdo moc znečišťuje a kdo prostě neomezil tady tyhle emise a o ty zdroje a takhle, nebo jako výhrušky válkou, a to budou jako jiný problémy, ale jako vlastně proti tomu systému si myslím, že my nic nezmůžeme a ta, prostě ten svět jako to udělá za nás. Takže jako, vlastně mě to tak jako uklidňuje, že jako nemusíme dělat nic. Je pravda, že když si Marxova ideologie osvojila kapitalismus, vystačí na jiný země, tak už se blbě dělá revoluce, no. Nebo nevím. Ne, tak my tady nebudeme dělat revoluce jako za lidi v Číně, že jo? Jako, nebo za děti v Pákistánu, nebo já nevím, kde. Jako, protože jako z Prahy se je strašně daleko, já nevím, jako do Ostravy třeba, že? Nebo a je bych řekl jako do Ústí, do Liberce, tak jako nebudeme se z České republiky koukat do Asie. Jako... A hlavně my nevíme, co s jedním Babišem, že jo, natož s kapitalismem, no. Nebo se spoustou Číňanů. Teď neříkám, že Číňani jsou. Já vás zase proložím otázku, a když tak se můžeme tak střídat, jo. A můžete se klidně všichni ptát. Doufám, že inspirujem i někoho jiného, což nevím, že vám. A já jsem to zamluvil a zapomněl. Zapomněl, tak. Tak to je dobrý. Tak.
Vy jste z těch peněz vyžila teda měsíčně? Ne, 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 já jsem se ani... Nebo byste byla živá ještě z ničeho jiného bokem? Já jsem měla jako takhle, já jsem jako hlavně mám rodinu a musím platit nájem, jo, to je prostě jako hlavní problém, což je teď jako bych řekla můj problém číslo jedna teďko, jako to, že platím v Praze nájem, takže tam jako dlouho asi bydlet nebudu už, ale že tam jako rozjedou ty nájmy nahoru, ale tady jako... No já jsem přišel, já spíš jako ten, ty Krušní hory, no. Jako já vím, že tady je to jako pěkný, ale já tam, my tam máme jako vazby rodinný, takže přemýšlím Duchcov, Teplice, no, uvidíme. Takže já jsem měla grant od Nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, který měl nějak jako pokrývat náklady na život jako mojí rodiny. Což se pak jako ukázalo, že úplně tak jako vlastně není, protože to bylo sice jako 50 tisíc na měsíc, ale to se nějak daní a potom nějaký zdravotní, sociální, takže z toho čistého bylo, já nevím, jako přes 35, no a jako když dáte přes 20 za ten nájem a máte 4 děti, tak ono to zase jako není tak jako tolik peněz. No a takže můj muž pak začal během toho nějak jako taky trochu pracovat a tak jsme to nějak jako zvládli. A já jsem ty peníze, které jsem vydělala v těch pracech, tak jsem vlastně jako rozdala těm lidem různou formou, jo. Třeba jsem bydlela na ubytovně, kde vyhazovali ty lidi, se kterými jsem bydlela, tak jsem za ně zaplatila prostě ty dluhy, co tam jako měli. No, on měl rakovinu, na kterou umíral, jí diagnostikovali taky. Jako, já vím, že to jako asi není úplně to, co má člověk v této situaci dělat, ale já jsem jako nemohla vlastně dělat nic jiného. Zároveň jsem se snažila ve Vodňanech vyžít nějaký částky, kterou jsem si vypočítala. Jakože by mi zůstala na život, kdybych vydělávala zhruba teda nějak jako... Tu, prostě, udělal jsem výpočet, udělal jsem ho mnohem lépe, než ho udělala Markéta Adamová Pekarová, která zapomněla, že bydlí, má tram venku a telefon. Tak jsem se udělala skutečně tak, jakože jsem si odečetla i jako nějaký náklady, třeba, že si koupí člověk mejdlo, pastu, takhle. A zbylo mi asi 2500 jako na ten měsíc. No a výsledek byl ten, že ta paní, co tam měla tu rakovinu, tak musela zastavit telefon, abych se nakonec dostala domů, že? Protože jsem jako, mi žádný ty peníze nezbyly. Protože jsem jako si nevzala kartu sebou, abych jako posílila svůj charakter a jako neutrácela. No jo, ale jako prostě neměla jsem na lístek pak na autobus, takže ona šla, zastavila telefon, já jsem samozřejmě tam pak jako přijela, telefon jsme vybírali ze zastavárny a všechno. Ale jenom jako, že to byl ten můj pokus, jako, že bych žila z těch peněz. No, já nejsem úplně jako spotřivej typ. Takže... Koupila jsem mi peníze, co nemám, takže... Když vyšla první reportáž, tak... Spousta lidí... A nevím, jak u vás, v mý bublině udělala velký ohol. Jako to už tu dlouho nebylo a je to skvělý a tak. A já se snažím teď jako v paměti odfiltrovat lidi, jako je, já nevím, Josef Šlerka, skvělej, který teď mimochodem šéfuje Nadačnímu fondu pro nezávislou žurnalistiku, skvělá postava české společnosti. Jan Simkanič, tak tyhle si trochu jako filtruju, protože to jsou, ty jsou in a ty jako... Jsou to taky jako moje kamarádi, maj, takže maj, to vím úplně jako... jsem ani nevěděl, ale vím, že mají jako čich pro dobrou... Všichni se známe, dobrou, jako, no, jako ne, tak, kamarádi možná silný slovo, ale všichni se tak nějak jako v té Praze taky známe, že jo? Jo, tak my víme, že ta vaše čtvrť Liberce, Praha je jako malinká, ale i lidi... I lidi jako z jiného spektra jako z Prásky ruce nebo prostě vydali nějaké citoslovce a podobně. A já si říkám, kdy se tohle stalo předtím a říkám si, jestli něco takového tu bylo. Tohle vlastně, je to loni, 2000... Já jsem dítě 2018, tak to je 2017. To znamená poměrně dlouho po divokých 90. Poměrně dlouho po restartu kapitalismu v Čechách, když budeme používat ten termín, už se to může široký, nejasný.
No. Čím to je, že prostě, že jako v mnoha ohledech si byla první? Mně přijde, já zase jako neznám všechno. Tak jako třeba existuje prostě hafo antropologů, kteří strávili prostě roky někde jako v romských osadách, nebo dělali i v továrnách a psali o tom a jako nikdo o nich neví, že? Protože píšou hrozně nudný traktáty, to jsem taky dělala mnoho let. Vyšlo to nějak buď jako dizertačka, nebo to jako udělali třeba výzkum pro nějakou univerzitu, která to dělala zase jako pro to ministerstvo a tam to jako dva lidi, nikdo o tom jako neví. Takže jako já jsem vlastně jako udělala to, co jsem dělala jako předtím, než jsem byla novinářka. Jakože to prostě jako normálně jako výzkum zúčastněný. Zúčastněné pozorování. A protože jako jsem se naučila, že to musí být nějakou pop výstup, jako, že to nemůže být prostě zanesený tím balastem těch akademických výrazů, protože to nikoho nebaví. Tak a vlastně jsem to udělala jako to úplně nejjednodušší formu, že jsem se jako psala tak, jak jako myslím, jako není to, no, ale jako třeba pro mě byl jako velký, jako že jsem fakt jako měla slzy v očích, když mě psali lidi, kteří měli třeba někdy jako ještě i jinde v továrně, než když jsem dělala s nima já, úplně cizí, a třeba mi psali, že každý týden čekají na novou reportáž na Alarmu, tak jako ten vtip možná nedokážete docenit, ale prostě jako Alarm je web pro, řekla bych, tak jako 3 až 5 tisíc levicových prostě hipstrů a intelektuálů a anarchistů. Jako, taková jako, říkám, docela elitní záležitost. I když se snažíme nebejt, tak furt, jako, nevíme, jak jako psát pro ty lidi. Takže, a předtím jsem dělala pro Deník referendum, tak to bylo tak jako třeba pro trošku starší intelektuály, ale taky jako velmi jako omezený publikum. A mně se vlastně poprvé stalo, že mě četli normální lidi. Tak jako měla jsem z toho dobrý pocit. Že vlastně ta cesta jako je, že ty lidi se jako cítí tím tématem hodně oslovení, ono se to vlastně jako týká nás všech, všichni nějak pracujeme a jako hodně lidí nemá dobrý pracovní podmínky, nejenom lidi v továrnách. Třeba pak jsou lidi, kteří třeba mají hodně peněz, ale zase mají strašný stres té práci a pracují třeba i po večerech, o víkendech a považují to za normální a takhle se jako ničej zdraví a nemluví se o tom a nejsou zaměstnanci a jsou OSVČ. A jako pracují ve švart systému, že jo? A třeba novináři o tom nepíšou, protože sami jsou všichni ve švart systému. A všichni prostě odpovídáme svým šéfredaktorům v sobotu večer, protože to považujeme za normální. A tak dál, a tak dál. Jo. A třeba jako to, že se u nás nepíše o tom švart systému, to je fakt jako vtipný, protože to je v české televizi, v českém rozhlase, že jo? Všechny noviny to mají. Všichni v tom jedeme. Tak o tom nemůžeme psát. Je pravda, že to by byla zajímavá dvojka. Bylo by to teda náročnější, jako jít mezi ty biznismeny, marketáky, notáře, který jako berou sakra jiný peníze, ale to určitě má takovýhle nějaký známý, nebo aspoň z doslechu. Přesně jak říkáš, prostě 10 hodin denně, 11 hodin denně. A to dělávají doma práci a nikdo je za to nezaplatí, jako navíc, jo? Já teda aspoň část těch, na který myslím, jako, tak jsem poměrně přesvědčený, že se tak rozhodli, že jako, že někdo by tvrdil, že je k tomu jako dotlačil celý ten jako globální systém, nevím, ale... No jsou lidi, kteří to dělají leta a pak jdou dělat něco úplně jiného. Třeba projdou psychoterapii a uvědomí si, jako, že buď to budou pryč, anebo prostě špatně. Nechci míchat jabka a hrušky, ale víme, že se dá raději zešílet v divočině. Jo. Abych citoval skvělou knihu tohohle roku, obrovský, skvělý překvapení. Jak to dnes? Mě zajímá, jak se tomu postavili ty firmy po tom natáčení, jestli zlepšili podmínky, nebo jestli prostě vás zpochybňovali, že to fake lead, nahraný. Tak v těch, ten Motol, oni měli jako dost máslo na hlavě, já jsem to do té reportáže nedávala, protože mě jich bylo líto a navíc jako prostě mě přišlo, že ty podmínky tam jako vlastně nejsou tak strašný, ale oni prostě mají jako smlouvu s agenturou, která není agentura. Je to jako vlastně fejková agentura. Prostě má jinou právní subjektivitu.
A takže by to neměla vůbec dělat tady tohle. Ona jakože ty lidi jakože zaměstnává, ale oni vlastně ten motol ještě navíc s ním vůbec nemá smlouvu o té prádelně. Ale jenom jako, takže když jsem já třeba poslala na tiskový oddělení do motola otázku, kolik lidí pracuje přes Median Corral v prádelně, jako v motole, tak mi odpověděli ani jeden. Jo, jako já jsem napsala v roce 2017, jo, kolik tam, ani jeden. Tak já jako jsem viděla, že já jsem tam pracovala a moji kolegové taky, že jako, a oni prostě to jako vůbec, jako, že, takže to je prostě nějak tak, jako, že mají nějakou jako jinou smlouvu na nějaké jiné věci a tohle je nějak jako pokoutní. Teď se to trošku vyřešilo, že to outsourcovali celý a má to úplně jako jiná firma. Takže myslím si, že Motol je trošku jako z obliga teďkon. Samozřejmě říkali, že má pravdu a že to je špatný, že tam mají rozdílný ty mzdy a že by se s tím jako mělo něco dělat. Říkal Ludvík, který byl tehdy ministr zdravotnictví, myslím. Takže prostě tak si trošku jako sypali popel na hlavu. No a pak byl mluvčí Agrofertu, který řekl, že nemluví pravdu a Babiš, který řekl, že lžu, že jo, jako v Info.cz. Tak jako ani jeden tam nebyli, a jako nemůžu se tam jít podívat, jo, jako to prostě pro mě je jakože diskuze, i kdybych jako s tím člověkem byla tváří v tvář, tak on jako, jako jak ví Babiš, co se děje na pracovně, jako no, v tom Aholdu řekli, že se toto u nich neděje a pokud se to stalo, tak je to chyba tý konkrétní prodejny, což byla jako moje velká obava, jakože to dopadne na tu manažerku, ale já myslím, že oni jako vědějí, že ona je dobrá, a že vlastně jako v rámci těch možností dělat, co může, jako zvyhli tam mzdy i těm stávajícím zaměstnancům, jo. Udělali tiskový prohlášení, jo, a ještě ve Vodňanech zavedli jednu minutovou pauzu navíc, a což je super, že můžete jít na ten záchod, s ním a tak. A ještě se tam jako hrozně připravovali, tam mě inspektorát práce, někdy loni, listopadu, nebo by to bylo, a oni prostě rozdali těm lidem roušky a špunty do uší, a které jsou jednorázový, to znamená, že se zbytečná investice. Já jsem to psala šéfovi inspektorátu práce, co se tam jako chystá a že se učí naspamět, jak chodí na pauzy, i když na ně nechodí. Jo, a až se jich budou ptát inspektoři. Jako. A tak jsem to psala tomu Hánovi a on to jako stopnul, tu návštěvu, takže mě pak psali z Vodňan. A já jsem měla jako z několika lidma jsem byla v kontaktu. Tak oni nepřišli, a všechno zbytečný. No a potom mě ten šéf toho inspektorátu práce, ale já to tam vlastně píšu v té knižce, no, poprosil, jestli bych ho neskontaktovala s těma lidma, se kterými já jsem v kontaktu a oni to odmítli. Oni se prostě báli, jakože mě to řekli, protože věděli, že já prostě no, se jako zaručuju za to, že nikdo se nikdy nedozví, jako kdo to, o koho se jedná. A tam prostě, a já to tak píšu v té kapitole o tom inspektorátu, tam je to problematický. Ve chvíli, kdy vy mluvíte s tím inspektorátem, tak v podstatě se jako dá říct, že to dohledatelný pro tu firmu, jako co vy jste jim povídal. No, jako. Takže tam je nějaká, jako, tam se musí dělat nějaká změna v tom zákoně, jako, že takhle vlastně se to nedá úplně jako, zjišťovat, co se na těch pracovištích děje. Ty lidi vědějí, že to vedení na to přijde, že to byli oni. A už tam se vede nějaký spis, a sice tam není vaše jméno, ale oni mluví s omezeným počtem lidí a ty lidi něco vypovídají a to vedení má možnost do toho spisu nahlížet a dá se jako dovodit, co kdo vlastně jako říká. No. Měla jsi čas a sílu dělat nějaký třeba srovnání, já nevím, napadá mě na jednu stranu, třeba to Německo-Švédsko, anebo na stranu jinou, aby jsme srovnávali srovnatelnější postkomunistický prostor, kde musí řešit bajvočko něco podobného. Ano. Nedělala jsem srovnání. Mám něco v plánu, co jde, dejme tomu, tímto směrem, ale nechci o tom nemluvit. Tak. Si počkáme, si hlavě. Vzadu jde pás. Tak se tě zda zkoumala jste nějak, jak bych to řekl, politickou orientaci nebo politickou uvažování? Ptala jsem se lidí, jestli chodili k volbám docela často a většinou nechodili vůbec. Pak třeba s některými jsem se seznámila líp a zjistila jsem, že ani nevědí, kde mají volební místnost, protože pak třeba byly nějaké volby, já jsem u nich byla na návštěvě, tak na to jako jsem přišla křeč, že? Takže nikdy nebyly jako u voleb.
takové jako odpovědi bylo pracovat se stejně bude muset furt, nebo oni stejně si kradou, ať volím jako, jo, jakože úplně vlastně jako pocit, že to nemůžete jako ovlivnit, že je úplně jedno. A samozřejmě nějaká, jako, že třeba v té žiletkárně ta Iveta, no Eva, nebo nevím, přede moje kolegyně, tak ona říkala, no, já jako ještě ty programy, to bych jako si přečetla, ale vlastně, když volím tu kandidátku, tak tam posílám nějaký konkrétní lidi a jako nemám sílu na to zjišťovat, co to je za lidi, jestli jako je chci jako volit do ty poslanecké sněmovny, jo. Takže zase jako naopak, říkal bych, velmi jako vyspělej postoj a jako nějaká jako absence energie se tím zabývat. A pak jako samozřejmě i lidi, kteří vůbec jako ani pořádně nevědí, že ty volby jsou. Pak ten můj nejoblíbenější člověk, kolega z Vodňan, tak ten volil komunisty. A to bylo strašně vtipný, protože tam jako hodně těch lidí nevědí, že to patří Babišovi. Nebo to nemají tak nějak jako úplně jako spojený, jo, jako v té fabrice. A já jsem se ho ptala, koho volí. Už jsme se bavili tak, že jsem se jako mohla zeptat. A on říkal, no já se za to jako trochu stydím. A teď já jsem si říkala, doprve, on volí toho Babiše asi, nebo co, jako. A teď jsem si říkala, to jako ne, že já nikdy samozřejmě těm lidem říkám, že nemají někoho volit, nebo já tam nejsem od toho, že jo, jako, abych jako, jakkoliv je poučovala, nebo říkala, co mají v životě dělat, jako. A teď jsem se bála, že řekne toho Babiše, a že já jako nezachovám ten poker face, jako, že to je jedno a pohoda. A on mi řekl komunista, já jsem se tak jako usmál, říkal jsem, to je dobře. Ale jednou volil zelený teda, když prostě nějaký doktor, někde se vyboral autobus nebo nevím, co se stalo, a nějaký doktor ho pak vzal stopem, když jako spěchal někam do práce, tak volil zelený, tak to bylo hezký, no a jako s těma komunistama, no, on mi říkal, já, a ještě on jako věděl, on říkal, já vím, že oni jako, prostě zavírali lidi, jako fakt, jako, že nebyl, to fakt nebyla žádná guma, jo. Jako fakt prostě jako měl nějaký jako povědomí, ale prostě tehdy já jsem jako pracoval a uživil jsem se. Teď ten člověk v exekuci, přišel v obydlení, že jako. A já jako, tak já to prostě, jako jemu jsem samozřejmě to říct nemohla, můžu víc nějaký úvahy já, ale asi to je zbytečný, no. Tak prostě on volí komunisty. Já už v okolo vám chodit asi nebudu, takže to je stejný. Tak jak se dlouho si povídáme? Mluvíme hrozně dlouho. Já mám chuť na cigáru. Jako, vím, že to nejsou ty dvě hodiny, ze kterých bych nějak jako u pásu bych měla mít pauzu. Ne, ale to právě v tom zákoníku práce není. S těma dvěma hodinama, jak jsem si mylně myslela, že když děláte takovou nepřetržitou práci, že po dvou hodinách by měl být, jako to, tak není to tam takhle doslovně, ono se tak vykládá. To je taková ta práce, kde se ani jako nepoškrábete, třeba se nevysmrkáte nebo tak, tak tam jako existuje bezpečnostní pauza většinou právě po dvou hodinách, ale není to v tom zákoníku práce a můžu vás tam nechat stát 6 hodin takhle, jako, což by se myslím, mělo třeba změnit. Protože to je jako věc, kdyby podle mě ty pauzy měly být povinně, jako po dvou hodinách určitě. Já bych teďkon odskočil, jestli budete chtít, tak se k tématu můžeme vrátit. Protože jsi vystudovala romistiku, pracovala si ve vyloučených lokalitách. Pracovala, jako dělala jsem tam výzkum, no. Spala. Pila kafe, koučila cigára, jako, mluvila s lidma, no. To jsem vždycky chtěla dělat takovou práci. Já skoro. Já, že mi to neuživilo, jsem dělala asi 3 000 měsíčně, no. Přemýšlím, jestli nemáš ten nikotin, jakoby, nemoc z povolání, když se pohybuješ ve skupinách, kde je asi statisticky větší procento kuřáků. Velmi významně. Takže se s tím možná jako neubránila, i kdyby byla rychlá šípa. Jo, takhle. To nevím. Já mám spíš tak jako autodestruktivní sklony, takže jako... Dobrá. No, prostě jsem se chtěla zeptat. A nevím, jak to říct, když je ta otázka nebyla jako
nějakého jako redaktora rychlíkového magazínu nebo něco takového, ale sleduješ romskou komunitu, máš určitě i věci, které jako jsou problematické, na druhou stranu, které pomáhají, jsou programy, které jsou jako chválené, ať už od neziskovek, jako je člověk přísně, nebo tak. Máš, jak vidíš třeba posledních 10 let nebo vývoj? Já vím, že ptát se takhle jako obecně na tak velkou skupinu je šílený, ale... No já bych řekl, že jako obecný problém Romů je, že vy jako můžete z toho vystoupit. Jo. To si myslím, že vlastně jako je jako hrozně dobrý pro ty lidi, ale strašně špatný pro tu komunitu, která vlastně jako se nedá nazývat komunitou. Prostě když jste se narodil jako černoch a stal jste se lékařem, tak jste byl prostě černoch a byl jste lékař. Když jste Rom a stanete se lékařem, tak říkáte svým pacientům, že jste Maďar a svojí mámě, ať nevystupuje v televizi, protože pak ty pacienti se vás ptají, jestli to náhodou není vaše máma a co tam jako dělá za romskou občanskou iniciativu, když vy jste Maďar. Jo. Já znám prostě takových jako Romů, který jako něčeho jako dosáhli, vystudovali, mají firmy a naprostá většina z nich vůbec nechce, aby se o tom psalo, aby to kdokoliv věděl. Oni jsou jako více či méně tmaví, Češi nějak věří, že Maďaři jsou tmavší. To není vůbec pravda, že jo? Jako, jsou prostě jako Maďaři vypadají úplně stejně jako my. Tohle slyším teda úplně poprvé, že jako někdo se utíká. No to je jako naprostá většina. To je naprostá, jako tak třeba nevím, jako, no, mám, já nevím, dědu Itala, že jo? Nebo něco jako. Balkán. No a tak jako taky spousta těch Romů není tmavých, jo, no, jako vy poznáte jako ve skupině, ale u spoustu lidí nevíte, jako, takže prostě ta možnost jako to opustit je poměrně veliká, jo, a to způsobuje, že vlastně jako dneska, jako já si myslím, že máme mluvit vlastně o sociálním vyloučení, protože v těch lokalitách bydlí spousta jako etnických Čechů, chudejch, prostě jako bílý socky. A jako byli tam taky Romové a spousta Romů prostě někde žije úplně jinde. A jako, ano, má to nějaký rozměr samozřejmě jako diskriminace, protože když jste jako bílej, tak to na vás není jako úplně primárně poznat. Ale jako ty lidi jsou taky nějak jako oblečený, mají nějaký, jako, nějakým způsobem mluvěj. A když jste prostě jako dneska už jako toho chudýho člověka jako z nižší sociální prostě taky trochu poznáte. Jo? Takže ten sociální rasismus jako taky hraje nějakou roli. Yes. Takže jako já nemám jako na to žádný, jako, určitě nemám žádný recepty a tak. Jako, já bych hrozně chtěla, aby třeba ty Romové, kteří prostě žijou nějaký normální životy, o tom víc dávali jako vědět, ale nemůžu to po nich chtít. Jasně. Protože proč oni by měli jako snášet nějaký jako rasismus něčí, jenom jako proto, aby pomohli nějakým dětem někde, že se budou mít s kým identifikovat. Jo, jakože to není jako žádný nárok, myslím, té společnosti, to nemůžeme po nich jako chtít. No, jasně. No tak třeba jako, já jsem proti tomu, aby se dávaly stipendia na základě etnického klíče. Mm-hmm. Stát nebo obec. Jo, to si myslím, že jako nemá být. Že to má být prostě na základě jako sociálního klíče, a nebo třeba nějakého jako já nevím, rodiče, kteří mají základní vzdělání a mzdu do, tak dítě má nárok jako na stipendium na školu. Tak to by, takhle bych to udělala. Ale třeba Romea dělají i to, že ty studenty vedou k tomu, aby tu komunitu neopouštěli. Takže se jako scházejí, mluví o tom romství a snaží se, aby ty lidi potom, až jako dostudují ty vysoké školy, tak nějakým způsobem to vraceli zpátky. Takže to asi vidím jako pozitivní. Jo? I když si myslím, že ten stát to opravdu jako dělat nemá a nemůže. Ani si nemyslím, že by tam jako byl pak ten vidět k té komunitě, že jo? To dává ty, jako peníze stát, že jo? Takže, ale to třeba vidím jako dobrou věc, jako že dělají, jako že ty lidi, že pak třeba v Ostravě na základě tak jako vysokoškolsky vzdělaných iniciativy, vysokoškolsky vzdělaných Romek, vznikla iniciativa maminek, úplně obyčejných dětí za to, aby jejich děti nechodili do segregovaných škol a ty mám jako prostě, bylo tam jako doučování těch dětí, příprava jako na ty přijímací zkoušky, ale alias zápisy jako do základních škol, dozor nad těma ředitelema, jestli teda prostě to nefejkujou. A opravdu se jim povedlo spousta těch dětí zapsat do těch základních škol už několikátý rok a ty děti tam jako prostě jako jsou úspěšní. Vlastně jako paradoxně úspěšnější než v těch hodných segregovaných školách, kde se hodně tancuje a tak. Tak tam to ty děti pak začnou jako flinkat po té šesté třídě. Ale jako když chodí do té jako normální základky, tak je prostě mnohem větší šance na to, že tu školu dodělají. A
Oni tam mají takový těžký období, první dva roky většinou, což říkám na základě vzpomínek lidí, jo. Kdy se jim jako smějou, že jsou cigáni a takhle. A pak vlastně ta třída naopak, jako ty děcka přijme většinou. Mm-hmm. A prostě si na ně zvyknou a naopak jako jim třeba jako říkají takový to, no, to je taky strašný teda, že jo, ale jako kdyby si ani nebyl cigán, no. Jako, já vím, jako, že to je hrozný, ale jako, že tam je nějaký vztah potom už, no. Daniel Prokop tady před pár měsíci mám mluvil. No víš, to jsem s tím jsem včera zrovna mluvil. Jo, moc pozdravuj. Daniel Prokop mluvil o pro hodně lidí neviditelně se rozvírajících nůžkách ve smyslu, když jako nejste vzdělanější a nejste bohatý, tak v České republice pravděpodobnost, že vaše dítě bude jako vy, a teď to nemyslím jako ve zlým, že jako... No, že nemá šanci na to studovat v podstatě, no, no, tam je no, jako minimální ta dostupnost. Že jsme v tom jako, velmi zaostáváme, a to bylo docela mrazivý, proto jsem rád za každou jako vlaštovku, teď se třeba v Liberci zvětšil klub pro doučování dětí, který dělá Člověk v tísni, možná nejenom on, ale já vím o nich. Tak já jsem třeba odpěl při těch víceletých gymnázií, že jo? Čímž trošku jako narážím ve svý bublině, protože všichni moji kamarádi samozřejmě mají děti na víceletých gymnáziích. Ale já to nemyslím osobně na ty lidi, ale tam vlastně jsou výzkumy, které ukazují, že děti z víceletých gymnázií prostě nemají v průměru větší nadání než děti, které zůstávají v těch základních školách, ale mají rodiče, kteří prostě jako připravují, vedou k tomu, aby se učili, připravují na to. A tam vlastně rozdělujeme ty děti, někdy teda já nevím, kdy se tam odchází, v páté třídě nebo kdy. Tak rozdělujeme ty děti a oni jako pak na sebe nemají ty telefonní čísla, když potřebují toho právníka, jenom takovou tu radu po telefonu, za kterou nezaplatíte. Jako ty čísla, co třeba mám já a volám, že jo, a furt jako dostávám zadarmo nějaký dobrý rady. To jsou taky vlastně peníze, že jo. Jo, jakože to nejsou jako, že jsem bohatá, že bych měla vysoký příjem, ale prostě mám jako něco, co ty jiný lidi nemají zadarmo. A oni by za to museli prostě platit, ani nevědějí kam jít. Dotaz nějaký? Tak už bohužel žádný, tak já no, ještě. Já jsem viděla záznam z nějaký debaty, nevím, jak se to jmenovalo, ale o dostupném bydlení. Tématem bylo jako dostupné bydlení a zaujalo mě tam, jste tam mluvila o nějakém jako projektu, se zabýváte bydlením na Mostecku. Jo, no, my teď chceme stěhovat s kolegou do tam, jako do Janova. A jako jsme to odložili přes podzim, tak musím, tam mám nějakého chlápka místního, co mi tam chce pronajmout byt. No to je jako sídliště, který asi je v současné době nejhorší v České republice. A má to nějakou historii, jako z nějakých důvodů to vzniklo, není to úplně jako náhoda, že by se tam tak jako ty lidi se stěhovali jako úplně dobrovolně. A ta historie vlastně jako sahá jako vůbec ty severní Čechy, teda, a teď myslím teda hlavně Ústecký kraj, myslím si, že jako ten Liberecký na tom o něco líp. Tak jako ta historie sahá vlastně do raných 90. kdy já jsem tehdy dělala právě dlouhodobý výzkum na Smíchově a viděla jsem, jak tam ty lidi přišli o to bydlení, jako romské rodiny, a to jako tak, že vlastně tam se restituovaly ty domy, něco zůstalo obci, něco dostali soukromí majitelé. Tak první samozřejmě přišli jako v obydlení ti, co bydleli u těch soukromých majitelů, protože ti jim dali třeba 15 tisíc. A řekli jim, jako tady se nastěhujte někam jinam, a oni to udělali, že jo, a dostali smlouvu na 3 měsíce. A zbavili se teda za 15 tisíc, což byly pro ně velký peníze, smlouvy. A oni vůbec nechápali, co dělají. Vůbec jako nerozuměli dosahu toho, jako... No a potom tam Praha 5 prodala ty domy nějakým italským developerům. Jeden dům dokonce prodala za 600 tisíc celý barák. Jo. To tehdy sice bylo jako víc peněz než dnes, ale jako, tomu nějakému Čechovi. A pak prodala prostě zbytek italským developerům a tam potom jako ty lidi jako vyházeli, ať platili nájem nebo neplatili. Prostě jako. A já jsem tehdy jako nevěděla, že můžu psát do novin. Nebo jako, takže jsem prostě se na to jako koukala, jak tam jako přiběhla taková prostě... taková jako ochranka, nebo jako, že nějaká jako
Nebyli to policajti se psama a ty lidi prostě jako dostali ven z těch baráků. No a oni se odstěhovali jako na ubytovny, pak na další ubytovnu, pak už tam v Praze na to neměli peníze, pak jim někdo prostě řekl, že se chtěl od někud zbavit, že tamhle prostě třeba, já nevím, ve Varnsdorfu jako je levná ubytovna, tam jako a ty lidi jako mnoho a mnoho let se stěhujou různě z různých jako měst do dalších měst a vždycky pak ještě někdo jako vymyslí, že přesune nějaký lidi a jsou nějaké jako dohody mezi starostama, že se to platí, že ten se sem tam vezme někoho. No a jako vznikají tak geta lidí, kteří, když to tak jako řeknu úplně upřímně, jako před těmi 30 rokama bych jako klidně s nima bydlela na patře a jako dneska bych s nima nechtěla bydlet v baráku. Protože mezi tím prostě jejich děti začaly brát drogy a prodávat je. Jo, a teď jako prostě celý, jako šlo to strašně dobře. Já jsem viděla i jako vzestupy, jo. Lidí, kteří by se dostali někdy nějakou šanci a z lidí, kteří by se třeba byli jako hodně hluční a měli takový jako, že kašlali na ty sousedský vztahy, tak prostě se někde jako integrovali. I to jsem viděla, ale jako viděla jsem víc těch jako se šupů dolů, no. A teď prostě zároveň jako do toho Janova fakt stěhovali, jako, že když hledali Romové bydlení, bez ohledu na sociální, říkal bych, status, tak je tam jako šoupali. A pak tam jako vlastně přišli o bydlení ty bílí, že jo, taky, protože oni, jako to, já nevím, jak je to tady v Liberci, ale prostě třeba na Mostecku všechny byty zrestituovali, jako, nebo zrestituovali, prostě byly jako jsou v soukromém vlastnictví, takže to šlo nejdřív přes takové jako družstvo a ono to potom jako prodávalo těm lidem za hodně nízké částky, třeba za 40 tisíc byt, nebo 50, 60, podle toho, jak byl velký. Takže vlastně i hodně chudí lidi si přišli jako k vlastnímu bydlení a je tam prostě problém jako v tom Janově dvojí. Jednak teda toho, že to je jako hodně jako romský sídliště, hodně lidí je tam závislí na drogách a prostě se v tom nějak jako sociálně patologický jevy. A dále je tam problém s tím, že tam jako není správcovství těch domů, který tam jako dělal ten Krušnohor, ale jako ten to dělá nějak jako hodně podivně. Jo, já to ještě nemám celý popsaný, ale bude to, myslím, jako až to všechno vykutáme dost veliký. A takže jako, a v těch domech jako bydleli různý lidi a ne všichni třeba jako mají vždycky na to, aby jako platili do toho fondu oprav, třeba jsou nezaměstnaní a to jako bez ohledu na to, jestli jsou to Romové nebo bílí. Takže tam krachujou ty SVJčka. Jo. A jako vypadá to tak, že prostě spousta těch baráků už je jako prázdných a protože jsou to paneláky, tak nepadají a jsou jenom takhle jako průhledný a dole jsou jako zabetonovaný ty dveře a do toho se tam teda vláčí potom sídliště ty lidi závislí na těch drogách. No, není to, jako, není to hezký pohled, tak tam bychom chtěli strávit co nejvíc času a jednak udělat nějakou jako historii toho a jednak zjistit, jak se tam jako bydlí. No, ale teď se trochu bojím, že už nám vyply jako elektriku a vodu jako v tom baráku, kde jsme měli slíbený, že nám někdo pronajme ten byt, no, takže by se museli hledat jako nějaký jiný dům a tak. No. A pak se ty lidi zvednou, třeba z toho domu, kde se to vypne a někam odejdou a nikdo neví kam. A oni zase jako někam přišli. A nějaký jako ubytovny. A tam zase jako jsou lidi nasraní, že jo, jako oprávněně, jo, to jako. Ale než třeba zákon o sociálním bydlení by býval byl, zamezil tomu, že ty lidi se dali na tenhle, jako na tuhle věčnou cestu. A vlastně jako jednak si snižují nějaký, jako řekla bych, kvalitu života sobě i ostatním. Jako, a vlastně ti severočeští starostové to vnímají jako útok proti sobě, ale ono by jim to jako vlastně pomohlo. Jo? Protože jasně, že se lidi stěhují do severních Čech, když je tam jako levnější bydlení. Jo, já třeba v Praze nevydělám na nájem, a to jsem střední vrstva, no tak prostě jako buď bydlíte na ubytovně, nebo vás bydlí hodně v bytě, anebo jdete do severních Čech. No. Tak. Vy jste nějak jako komunikovali s těma majitelema těch baráků, třeba že v Janově, co vím, tak jedna z těch domů je v soukromém vlastnictví nějakých třeba lidí, který nikdo nikdy neviděl. Jo, to já vím jako v Ústí, to tam si myslím, že jsou SVčka všechno, ne? Nebo... Já jsem, už jo. Nevím, kde jsem tohle to jako slyšela, já vím spíš, jaká je situace z té Liberci a je to teda jako šílený, jak ty obchodníci s chudobou se jim říká, že jo. Jak jako zacházejí s těma svýma nájemníkama. Jsme tady v létě řešili vlastně, že to je jeden takový jako no, velký, větší prostě z těchto těch majitelů, má baráky na Frýdlansku, to je v Liberci a tak, já nevím, kolik domů. A on teďka už je těžce nemocný a řeší to za něj jeho syn, jo. A ten se prostě zbalil s tím nájmem, který dostal ze dvou domů za 3 měsíce a
a vypadnul, jo? A nešly pak ty platby za elektřinu, za vodu. Jo, to je častý problém na tom Mostecku taky tohle. No, že jsme řešili, že ty domácnosti no, byly prostě bez vody někde týden, jo? A není jako žádný postih víceméně. Není, to je strašně zajímavý, jakože... Tam je třeba jako majitel bytu, pronajímá byt nějaký rodině. Ta rodina třeba jako to částečně platí sama, částečně platí z nějakých příspěvků na bydlení. Ty peníze jdou tomu majiteli a už se to nedostává jako tam, kam má. Někde to prostě po cestě. A teď my třeba ne vždycky víme, jestli to zůstalo u toho majitele toho bytu anebo u správce toho domu. Jo? Jako, a už prostě to nedorazilo, jako víme, že to jako odešlo z toho prvního místa, ale nedorazilo to prostě těm vodárnám, plynárnám a takhle. A tam nějak jako prý není úplně jednoduchá cesta, jak jako, a přitom jako zjevně teda je to nějaký podvod asi, ne? Jako, někdo mi dává peníze na něco, já to... Je to trestný čin, ale ty lidi by museli sami teda podat trestní oznámení, vypovídat, že jo, čímž jako přijde o bydlení. A většinou to jsou romský rodiny, nebo prostě sociální vyloučení, který jako jen tak, to je jak s tím zaměstnáním, že jo. To je jako, že by tady ten nájem skončil a oni hnedka si našli další. No to ještě taková jako věc, která mě napadla k tomu, jak jsem měl dělat jako výzkumy na Slovensku v těch osadách, nebo třeba jako na tom Smíchově, nebo ještě jako v dalších lokalitách v Česku. A jakože hodně lidí tam prostě, jako, když nebyla práce, nepracovalo. Dneska je to tak, že hodně lidí dělá na černo, což dělá teda jako asi milion Čechů. Jo. To je prostě nějaká analýza ministerstva práce sociálních věcí, kterou stopili. Já je 3 roky stará a oni ji prostě stopili. Protože, tako, a to je jasný, protože jako skoro milion lidí je v exekuci, tak jako jak asi dělají, že jo? Jako dělají na černo. Jo, že to jsou prostě věci, které jsou jako propojené, aby se vůbec něco dělalo jako s těma sociálně vyloučenýma lokalitami, aby se museli změnit systémově tady tyhle věci, které nedovolují těm lidem se vrátit zpátky. No ale co bylo právě zajímavé, vždycky byli nějaký lidi, kteří jako někde pracovali jako normálně jako zaměstnanci na úvazek, jo, dlouhodobě. Prostě máte jako domácnost, teď tam jako všichni dělají nějaký brigády. A to a má tam prostě jako jednoho člověka, který vždycky ve 4 ráno vstane a jede někam do fabriky. Jo? Skoro všude, jako, skoro bych říkal, že takový jako typus, jo? Jako, že v každý osadě je někdo takovej, jako kdo prostě nepřestal dělat po té revoluci a prostě pro něj jezdí ty jeho kolegové a zastaví na konci osady a on každý ráno vyběhne a jde tam dělat. A já jsem si nedokázala představit, kam ty lidi jezdí. A to teď jako bych jim prostě, pak bych se jim klanila, kdybych věděla ještě, jako, že oni jako, nejenom, že teda žijou v domácnosti, kde se chodí spát pozdě, kde se třeba často pije alkohol, vůbec nikdo nebere ohledy na to, že by se měli jako vyspat, to vůbec neexistuje, že jo. A oni přesto dokážou vstát, jako, já nevím, co to je za motor, já v životě bych to neudělala, jako, prostě určitě bych okamžitě se tam, jako, občas bych šla na brigádu a jinak prostě pila kafe. No tak to se musím říct, že mě, jako, protože jsem je samozřejmě potkávala, jako tam některý ty moji kolegové byli Romové. A fakt jako jsem vlastně si jako uvědomila, že oni mají ještě jako dvojí život, kdy jako v té práci nikdo nechápe, v čem oni žijou. A v to, v čem oni žijou, nikdo nechápe, kam oni jako chodí, že jo? A co tam jako zažívají. Že pak bolí celé to tělo a že to fakt jako je namahavý a tak. No tak to pro mě bylo takové jako zjevení, protože myslím si, že je docela fajn jako nepracovat a jako... Ne, není to fajn samozřejmě, ale jako, že můžete žít nějaký jako poměrně jako důstojný život i jako v bídě, když jako nemusíte prostě se někde ponižovat jako v práci, anebo jako můžete mít prostě nějaký jako život s tou prací a nějaký jako čistý útulný byteček a něco, ale jakože ta kombinace mě přijde vlastně jako děsivá. Jo, že jako, a teď to takový to, že nemají ty postele, protože jich tam spí strašně moc, takže se vždycky jako čeká a pak se jako vytáhnou ty matrace, že jo. Jakože že to je prostě úplně jako styl života, který k tomu jako nesedí. Kdyby všichni vstávali, tak jo, ale jako, že ten člověk je jako jeden. No a díky němu pak teda pobírají, že jo, příspěvek na bydlení a ty ostatní dělají na černo a díky tomu jako vyjdou. A všichni říkají, že to je jako, jak se to říká, zneužívání, tak to není zneužívání, to je prostě nutnost. Protože i jako vlastně s těma penězma vydělanýma vedle, tak furt to jako, to není žádný jako život. To jako, že se to nedá vlastně jako zvládnout. Tak jak je to nastavený, tak to životní minimum se nevalorizovalo asi 15 let. Jo. Prostě nějak jako, já nevím, jak to je, 2,5 tisíce na člověka, 3 tisíce. Jo,
jako z toho máte jako vyžít, no, jako to vám napočítají pak něco jako prostě děti a z toho máte jako vyžít, no, tak z toho nevyžijete, jo, to nejde, protože z toho nezaplatíte, ani když vám dají ten příspěvek na bydlení, tak nezaplatíte třeba ani ten nájem, jako se vším všudy, jo, jakože to je prostě, ten příspěvek samozřejmě není tak, že jako to je jenom složitě vypočítávána nějaká částka, ale není to tak, že vám to jako uhradí ten nájem. No, tak jo, tak já už bych to skončila. Děkuju vám moc. Držme si palce, držme jim palce hlavně.